přátelé a kamarádi. Čkejme na Hvárku do Jesebice. Tam paní teče pojistný ventil a má špatný redukční ventil. Pojistného ventilu se protrhla membrána a tekla voda do odpadu a dičkou. Asi nějakých 30 tisíc platila za vodu, nebo bude platit. Mě poprosila, jestli bych to nepřijel, protože oni jsou v Praze, měli puštěnou vodu normálně a každý týden tam jezdí a to se stalo, no. A to kvůli to rozhodně. Naštěstí hadičkou do odpadu, no. Měli plnou žumpu a tak tam jedem. Teďka jdu pro kolegu, jak jedu přes, nebožel jedu přes Jenichov, Mělnickou Vrutici, Velký Borek a Mělník k záchrance, tam naložím kolegu a jedem Mělníkem na Chlomek, Střednice, Vysokou, Janovou Ves, Kokořín, Malá do Jesebice. Já přepínám. Připoutám. Zvánka je rozčilovaná. Trošku přivzu to, já jsem měl na, tady mám meteorologickou stanici a byla úplně černá, no. Jaký tady bylo vedro. Už se zpamatovala, no. Tady mám 47 stupňů. Otevřu okýnka, no. Naschle. Maringotku, ale má jako, nežde jako chaloupku, no. A dodal autovém, bude sykat trávu asi. Ale kdyby ho dal dál, jako. Bych se takhle bál, aby